Este chai? Ah, não, deve ser. Víte, co je nejhorší? Že dneska jsou Velikonoce. Nesmíme nikomu otvírat a hlavně nikoho nepouštět dovnitř. Přesně tak. Rychle, musíme se schovat honem pryč. Bailey, počkej na mě. Holky, nesnědli jste snídaní. Jsou skutečně neodbytní. No to teda. To je ten kávovar, co jsi si objednala. A my jsme ji celou dobu neotvírali. Já se zblázním. No tak to vidíte, já to říkala celou dobu. Není se čeho bát. No ale my jsme to stejně nemohli vědět, že ti ten kávovar doručí už dneska. Hele, venku je celkem hezky, mohli bychom se třeba jít projít. To je skvělý nápad. Já teda rozhodně zůstanu doma v bezpečí. No já teda stoprocentně taky. Fajn, tak my budeme sami. 2000 years later. Hele, není to nějaký divný? Je skoro 10 pryč a furt ještě nikdo nezvonil. Jo, no, většinou chodí ráno, už je skoro poledne. No právě, je to nějaký zvláštní. Myslíš, že jsou už zpátky? Mají klíče přece, nezvonili by. Asi by jedna z nás měla jít otevřít. Tak jo, já půjdu a ty se zatím schovej, jo? Fajn. Tak jo, hlavně v klidu. Jdeme na to. Ahoj. Ahoj, co tady děláš? No, zrovna jsem šla kolem, tam mě napadlo, jestli bych si třeba nemohla stavit. No tak jo, můžeme si pustit třeba nějaký film? Jasně. No tak pojď, Bailey se totiž zrovna schovává, tak já jí řeknu, že se nemusí ničeho bát. Proč se Bailey schovává? Bailey, můžeš šla dolů, je to jenom Ray. Ahoj Bailey, proč se schováváš? No přece protože jsou Velikonoce. No jasně. Opatrnosti není na zbyt. Ale Velikonoce přece už byly. Cože? No jo, už je to pár dní. Byli přece v pondělí. To není možný. My jsme si byli jistí, že jsou dneska. No, Velikonoce jsou totiž pohyblivým svátkem. Možná, že jste se podívali na nějaké špatné datum, pokud jste to četli třeba na internetu. Tak jste se asi podívali na špatný rok? To je nesmysl. Že jo, Bailey? No já nevím, mě bylo nějaký divný, že nikdo další neklepal. Já tomu pořád nemůžu uvěřit. Ale vysvětluje to ledacos. Jo, třeba to, proč jim v neděli všichni nakupovali tolik sladkostí. Jsme doma. A dokonce jsme i něco koupili. Ahoj Ray, co pak tady děláš? Dobrý den, já jsem zrovna šla kolem, tak jsem se stavila. Výborně, můžeme si všichni dát sušenky. Tak jo, už se těším.